A vítězem se stává Anna Bezkobouková. No tak, pane řediteli, kde vás máme? Nemáte tu náhodou něco přečíst? Co? Pane Bakšusi, pokud to chcete po zlým, tak to není problém. Poslouchejte všichni. Dlouhý léta byl můj vznešený rod Káriů zašlapávan do země takovejma, jako jste vy. Dny vaší slávy končí. Dal jsem vám možnost to dneska vyřídit bez krve, ale odmítli jste. Vy bezduchý, mizerný loutky, jste na nás káleli už příliš dlouho. Dneska to všechno končí. Po dnešním večeru bude rod velkýho Dionýse ničím. Dny vaší slávy končí. Smrt Dionýsovi! Au! Co děláš, ty krávo? Teda ty vole! Co to má znamenat? Ty mizeru jeden! To jsi byl ty? Ty jsi mi to zničil! Ano, Billy, to si řekl přesně. Ty za tohle zaplatíš! Dej sem kvér, klaune! To jsem si vybral! Ne! Cože? Brzdi, chřepelko, nebo přijdeš k úrazu! Tady jsi skončil. Zapamatuj si tohle. V jako vendeta? Ne, V jako Vitonka, vole. Správně, hoši. Jen pana Kária hezky pevně držte. Selhal jsem. Desetiletí snažení mýho rodu. Tolik nadějí do mě bylo vloženo a já je všechny zklamal. Zničil si mě. No jo, ale bez tebe bych to nezvládnul. To máš asi pravdu. Možná si o něco menší idiot, než jsem si myslel. Všecky ty tvoje kousky filmů, dopisy, posměšky a malý urážky po cestě v sobě měly vždycky něco, co mi pomohlo tě nakonec dostat. Byl jsi vlastně něco jako můj parťák. Jdi do háje. Ne, tam teď půjdeš ty. A to na hodně dlouho. Můžete ho odvízt, pánové. A tobě díky za pokec, Billy. Jo, chlapi, vzadu v zákulisí je v sošce za nejlepší píseň Bomba. Možná byste na to měli zavolat Poldy, já už mám padla. Jasně. No, to byl teda den.